To bych bral. Takže zase po letech cestujeme s cestovkou, protože byla neodolatelná last minute nabídka. Bylo to super a bude to super. Je dobří holuby se vracejí. Máme 15 až 20 minut na vrch ještě. V případě nouzového přistání pečlivě si tyto instrukce prohlédněte ještě před startem. Děkujeme. In your seat pockets you will find the safety instruction cards. There is also shown the brace position that must be. Ty davy se tam teďka do toho trajektu jako vlezou. Tak jsme se nalodili na takový malý hovátko tadyhle. Tady byly i eskalátory, takže bomba. No a teď se vydáváme zhruba na hodinovou jízdu na Skopelos. Tak jsme zvědaví, co se za 7 let změnilo. Tady jsme běhali na začátku června. Po 3 měsících znovu na chatě. Jdeme takýmhle obrem, pojedeme cirka hodinu. Tamhle už je dálí Skopelos, ale my ho budeme muset celý zasype mezi zastávkami v Glose a pak ho budeme muset oběct až tam, kam potřebujeme. Ahoj, rozsluchač květáci. Jsme si to zasloužili už. Na to budu zpívat. Na, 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 na. Check Beach, tamhle, podívej to Castro, ty jachty, tady krásný bílej Skopelos, pod náma teda pěkně zaroštovala ta loďka.
vyhlášen měsíčko, kde jsou 3 gyrosárny, kteří si jako konkurují, ale oni jsou spolu všichni kamarádi. Jako. A tady ta je nejvyhlášenější, kde jsme vždycky chodili. Tady se řežou ty masa. Krása. A voní i přes tu obrazovku. Nádherný. Teď si tady pěkně nacpeme nácky. A bylo to i rychlý. A teď se pěkně zprasíme. Ty už se na to tváříš, viď? Já mám taky hlad. Tady je naše maxi auto obrovský. Takhle velký auto jsme ještě nikdy neměli. Že jo? A tady dneska teda v noci byla ukrutá bouřka, takže jsme vyjeli trošku později, ale tadyhle už je zase modrá obloha. Krásně. Tamhle vzadu je vidět pevnina. Přímo tady před náma to je Skiathos. Letiště. Tak, tady jdeme do obrovského auta, zaplatili jsme za něj 800 €ček depozit. Jdeme ještě kousek. Zajišťuješ mi, jo? Nesmíme se toho bát. Teď jsme přijeli do přístavu Loutraky, aniž bychom sem chtěli teda jako jet, jo, ale nahoře jsme špatně odbočili v Glosy a prostě už nebylo kde se otočit a jsme tady. Přístav. Nahoře v kopci je Glosa. Nevím, jak se nám podařilo, že jsme odbočili jinam. Tam jsme zaparkovali bobkách, snad nedostaneme pokutu. Teď jsi tam jak pan Šelem. Hello. Hello. Naproti Skiathos. Nevidím. Jo, už to vidím. Já se jdu podívat do toho kostelíka tam. Nahoře letí letadlo. Nevím, jestli je vidět, ale to je bomba, jak zatáčí. Vůbec nevím, jestli je v záběru.
Jsme zpátky na místě činu. Já si myslím, že to bude dobrý. Tak jak jsi to říkala, že tady nebudou žádní lidi? A ty, že tady nebudou žádní lidi. Že půjdeme tadyhle na tu spodní pláž. Tak jo. Tak tady řval ten brosman někde s tou stripovou. Budeš počítat schody? On si dělal selfiečko. Tak a jdeme na to. Já budu počítat. 1, 2, 3, 4, 5, 6 a tak dále. A ty se ptáš, co já? Šlapej. No. Krása, ne? Kde jsi? Je tady. Tak jdeme. Kázeň a pořádek. Necesita questa che bella. Brave. Tak já ještě jednou. Musíš jednou. Tak dělej. Jsme u kostelíku. A podle toho, že celý dopoledne jako bylo ošklivé, jsme si tady vůbec nikdo nebude. A on je to tady masakr. Tady klidně nechám. Je to tady ukrutná výška, jako to vypadá směrem dolů. Krása. Tahle je tady nádherná voda. Wow. Takže pláž bude za chvíli ve stínu. Tady sedí Monika, dává ten řízek. Je to krásně čisťonká pláž.
večer a loučíme se s tím krásným místem. Užili jsme si na pláži, paráda. Nemáte chybu. I když to vypadá podle aut, že to tady bylo masakrózní, tak ne, bylo to tady. Tady z toho místa se loučíme s touhle krásou a plán je takový, že já bych se sem ještě chtěl podívat, až to bude v noci nebo k večeru nasvícený, tak to musí být krása, ale jestli to vyjde, to ví jenom Pán Bůh, že jo? Ty děláš nějakou ondulaci nebo co? Takovou měl Forej, když jsme byli mladí na učňáku za trest, když ho nechtěli pustit na Wander. Jeden? Ahoj. Jenom to držím. Ringa, ringa. Já vůbec nevím. Ale je to tady debetonovaný. Tak možná i jedeme dobře. Tak bych tomu nevěřil, když jsem Takže sem jsme dorazili. Pláž se jmenuje Hermeno Petra. A evidentně teda tady asi nebudeme úplně sami. Tak si na to jdeme podívat. Líbí se ti to? Tak tady jsme se před lety pahnili. Naproti stále Alonisos. Takováhle přeplněná pláž. Koupat se nebudeme, protože už jsme dneska překoupaní, ale je to nádhera. Tamhle naproti, jak je tak glosa v tom kopci. Naprostá bomba. Tamhle teda jsme přijeli krkolomnýma serpentínama mezi zahrádkama. Právě se nasazuje rohlík štěstí. To taká šťastná. Taká šťastná. Pořádně. Když to nejde. To bych se já jezdit. A ty jsi stejně byla otočena nějak jako takhle musíš být, teď musí být šťastná. Je, si uděláme takový vstup tady. Manželka nechtěla být šťastná na povel, takže jsem šťastný jenom já. Ty jsi mi tam něco dělala? Jsi. Myslím, že tě natáčím. No myslím, že jo, ale já to nevidím, nic nesvítí, tak znova. Že já jsem prostě strašně zvědavý na ten můj kytar, který tam jako bude jako zaznamenaný, protože to bude absolutně důležité. Teď to nemůžu reverzovat, protože to je neslušné a nesportovní, já jsem nedek duší. Protože tam jsou totiž nějaké pózy. Že jo? Tak, no tacička. Já mám zákaz. Malý, ale malý. No, kdybys tam neměla to koleno, tam i bude. Tam jsem poveli, že mám prý lézt opatrně, tak musím opatrně, protože manželka má vždycky pravdu. Krásný.
Krása. Nesmírná. Ani se mi nechce na ubytování. Tak tohle doufám, že ani Monika neuvidí. Škrábal jsem se na útes. Nevím, co z toho všeho vznikne. Ale teď jsem na výšce. Tady to mám krásně všechno pod palcem, je to prostě nádherné. Jsem rád, že jsme se tady zastavili. A kdybychom neměli takový hlad, tak tady by musel být úžasný západ slunce. Obrovský kozí ráj. Tady úžasná vůně píný. A tady je Monika v mikroautě, která mi tam právě namačkala to, co jsem tam musel odmačkat. Jedem? Si na předsevzetí, tak jdu cvičit na pláž. Tady to je ten proslulej menší kopeček, který jsme viděli poprvé, jak jsme z něj byli trošičku divoký. Když jsme tady byli za mlada, tak jsme vždycky na skútru dojeli sem. To rozcestí, tady nám to zdechlo, prostě už to dál nejelo, tak jsme museli odbočit tadyhle. Tam Monika se sedla, já to otočil a tadyhle jsme tenhle zbývající kus nahoru dojel sám a ona to došla pěšky. A takhle ten kopeček vypadá od spodu. No. A jinak teda kousíček je to nějakých 150 metrů. Tady je krásná pláž Glyfonéry. Začali jsme tady dolů, protože je východ sluníčka. Ráno tady není ani noc. Tak nádhera. Ráno přijdete na pláž takhle. Tamhle je Kavouris nahoře, je nějaký zoufalec na skutru. A jinak si přijdete na pláž a je to pohoda. Krása vesmírná. To v noci pršel. Asi je úplně utemovaný. Máme zde smrtelný kopeček, který vede do Skopelosu. Je bazén. Ty Sloubika. Co ještě další? Teď jsme kousek od pláže Panormos. My teda nejsme na ty masové pláže, tak jsme si tady našli už v minulosti krásnou takovou plážičku, která stále kolik má 2, 5, 8 lidí. My jsme si to dali, až jsme se zapekli pěkně.
A já teď tady jdu takhle na průzkum. Já to tady neutopím. Krása. Naše plachetnice. Vole, tady už jsem se pokrk ve vodě. Ale je to krásné. Krása vesmírná, doufám, tam nezahučím. Tady jsme jenom takhle zajeli, jenom se juknout, protože to je nějaký lidožroucký. Vypadá to pěkně, ale nic pro nás. Tady plachetnice. Takže to byl Agnotas 360 stupňů. Já si tady nerozbiju držku. Já už se z dálky jako vyhýbám po zkušenosti v Polsku. Taverna. A tady někde sedíme my. Už jsem našel. Kuk. Čertí? Čertí. Taky něco u televize. Jak se ti tady líbí se mnou? Tak jo. Co ty vlasy, člověče? Ty máš tak potový. Já se dneska taky těším, že jsi byla umět. Teď co já ne. Dorazili na výběžek Amarantos, kde je vlastně všechno úplně jiný, než jak to známe, protože to tady vyhořelo kdysi. Je to sice krásný, ale tenhle celý výběžek, ten býval celý zalesněný. Tohle celé místo bylo zalesněné. Kopou se. Tadyhle je průrva obrovská. Jako je to každopádně pořád nádhera. Jo, to je dobrý chřán ďáblů tadyhle. Mám skočit čipku?
To je přesně pro mě tady. Pro mě a pro moje pastelečky, jako dělaný. Tak mi ještě naposled zamávej. Všude byly borovice. A teď hovno. Tamhle někde parkujeme. To dřív bylo v lese. Jungle. Ale borovice naštěstí vydržely. Těch se požár netýká. To je pořád stejná nádhera. Krásný. Tam budeš vždycky poznat podle té červené brašny. To vypadá, jako když jsi si vzala na mě lékárničku. Jsme u Borovic. A borovice drží. Ale jinak... Teď už to bez sledovat jenom mě. Tam bude vidět ten poslední záběr. A borovice jsou tady. Jsou tam vidět borovice? Jsou. Tomu není ani co dodat. Ani nemusím letět tím dronem. To už má. Už ho má na zemi. Krásný. Vynutí hadr. Takhle. Teď jsme zastavili celý provoz, protože jsme si potřebovali vyfotit a natočit výběžek u Staphylosu. Je pláž Staphylos pod náma a za výběžkem je Velanio a Nuda pláž. Tam budeme ukazovat žížalu, já teda půjdu ukazovat žížalu. Že jo? Jasně, jak to? Ty máš říkat, že to je velehad. Takže se sejdeme u auta, jo? Za chvíli. Jo? Prekérně, ale krásné. Co u tebe? Tady jsem! Ahoj! Tak, a jdeme se podívat na klášter.
Dobrý kopec. Tak co bys k tomu řekla? 3. den pobytu. Jsem ráda, že jezdíme autem. Viď? Ale já jsem čekal, že řekneš, jsem ráda, že řídíš a ne jako tamhle ten debil, co stojí za náma. Jdi zkontrolovat, jestli máme zamčenou. Jdi, pán to taky kontroloval 4krát. Jdi. Serpentínky. Prolítám. Tak tady jsme. Určitě ne. Ale probíhá tady nějaká údržba. Sem se nesmí. Tady máš med, hele, můžeš si koupit. To je všechno. Je tady pláž Staphylos. Přicházíme na pláž Velánio. Jdeme až tamhle dozadu. Tejde. Dneska celý den Velánio, nuda Buda, když jsme nemohli fotit ani, tam byl zákaz. Teď se vracíme těch Staphylos krásně nasvícený zapadajícím sluncem. Je to sice lidožravá pláž, ale tak co, že jo. Hele, Aja Pája Bulíková. To by se jí líbilo. Takže to... ty vole, už jsem chytil nedle zajíce. Vidíš, že ty Staphylosu. Tam se přechází na Velánio. Takže
ukončujeme dnešní koupáníčko. Auto nám zůstalo naštěstí neporušený, když tady je to s tím taková divočina. Manželka to vydržela, ten kopec. No, dneska máme v plánu večerní návštěvu z Kopelosu. Já nejsem přísnej. Přišla svátost po včerejší klobáse. Včera jsem dělal večeři já, takže to byla klobása kořeněná. A přišla svátost, jsme na večeři. Žena si ji vymodlila. Tady ta žena. Chci tam vidět? Kár, oblíkla se na to a malec ani neuměl. A sváně, jo? A sváně. Je to cítit, že jsem se neuměl? Já se totiž meju jenom na Vánoce. To můžu potvrdit. Tady baštíme. Tady se to smaží. Teď jde o to, nevím. Teď jde o to, jestli jsme nepřecenili své síly. Tak, teď jsme na nejvyšším bodě. Tady vlaje hrdě řecká vlajka. Taky se ti tak těžce dýše. Jako světlušky. Tamhle jsme papali, já nevím, jestli to bude vidět, asi jo. Dřevěný osel. Dřevěný oslík. No ten je. Pojďme malé. It's
I ráno nic nebylo, teď už je to sežrané. Tady už je taky všechno sežrané. Tady je naháněč. To jsou ty lidožroutské lodě. Jak vždycky vidíme, jak vozí na ty pláže ty davy těch lidí. Ještě jsme s tím nikdy nejeli. Rob Bůh svatý. A takhle v noci to vypadá hezky. Dorazíme k touhle cestičkou. Za náma je maják. Že to někomu patří. Tak to přelož. Tak to přeložíme. Tady jsme nejblíž. Hele, akorát přistává tam. Z té lodi to ani nevypadá, že takhle velikánsky, vi? A nahoru asi nebude vstup. Si ty prsty dole. Tak teď jsme naprý na zakázané. Jo, ale jo, když už jste tady, tak pojďte dál. Tak já budu stichat. Kdybych byl stichá, tak bys mi zase říkal, že jsem nějaký nasranej. Jestli si nemám vzít oprášek víc. Tak jako já nevím, jak to co bys chtěl. Tak co pak se tady děláte, paní turistko? Tady, ať chceš, nebo nechceš, tak pořád musíš natáčet. Protože tady je to krásný. Víš? Ten náš Jaguar, ten je nejlepší. I jak jsou vidět ty skály pod tou vodou, to je naprosto dokonalý. Tamhle někde se budeme bahnit za chvíli. Už jdu. Už jdu. Teď jsme se dostali do tadyhle krásy. Dvě pláže, které nevím, jak se jmenujou. A tadyhle Perivoliu. Že si tam jdeme plácnout někam. Bomba. Bomba. Bombastický, opravdu. Krása.
zabilo. To je krása, tady to je soukromíčko. Teď jsme z pláže Periolio museli Monika přeplavala a já to přišel horem na druhou, protože tam přišla nějaká verbež zase, která narušovala naše kruhy. No, ale jak se říká, všechno špatné je pro něco dobrý. Proto teď jsme vedli na pláži 50 metrů. Je nás tu asi 6. Byl takový horší přístup tady. Svatý klid. Takže po letech na místě činu vypadá to tady hodně kulturně. Teď poté si to nebude přeplněn lidma. Minule, když jsme tady byli 6-7 let, tak to bylo úplně zpustošen, nebylo tady vůbec nic. Hele, ale ty palmy už tu nejsou. Tady bývaly palmy, ne? Jo, tamhle jsou, hele, tamhle jsou. Jo. No, myslím si, že tady do toho zainvestovali hodně peněz. Hello. Hello. Jo, udělali tam zábranu, máš pravdu. Udělali zábranu. Jo. A tady byly ty studené prameny, ne? Tadyhle, jak jsme se koupali v tom rohu. Tak tohle je pláž Glistery, ta se teda změnila úplně k nepoznání. Ale já bych tady klidně i byl. Jo. Ty ne? Jo, dobrá. Teď kde si dáme lehat. Takže dneska se jako kultivujeme tady na pláži i s hudbou. A tady je naše krmítko. Jsme ho postavili. Dneska jsme nepotřebovali ani žádné kameny, protože není žádný vítr. To se jmenuje červeč, to je kočička. No tam ten jeden leží zapoleně přežral toho jogurtu a teď se tam pálí banděrem. Tam má modrý oči, tableta. A tam je další ještě. Tam je máma. Máma už je domystikovaná. Pět koťat. Teď to přišla s kontrolou. Další den začínáme neoklima. Plán zní jasně. Já se pokusím dostat jako za mlada za útes a Monika si koupila lehátko člun, kam dá těžké věci, kterým nevadí voda. Přeplaví se kolem výběžku. V vodě. No jenom vodě. No, vodě, pivu a tvýmu džusu. Přístup na Hovolo Beach je trošku divoký.
si nafukuješ svůj záchranný člun, jo? Tak. Tohle je hovolo. A já se teda pokusím vydat potom tady přes ten pahrbek nahoru. Takže první část výstupu proběhla ready. Trošku teda nemůžu popadnout dech, ale je to prekérně, ale krásné. Nádhera. Celá nádhera hovola tady. Takže další reportáž z mojí stezky. Tamhle už se objevila paní Venclovská, která právě překonává kanál La Manche. Haló! A teď přichází ta horší část, kdy už se teda dostáváme do takové divočiny. Jako na sandály je to fakt divoký, no. Ale kvůli tomu jsem jdu. Takže tadyhle tudy tou Borovicí jsem se musel promotat jako chobotnice. A tady si chci natočit to místo, které se mi stalo, když jsem tu byl posledně jako osudný, že jsem si tadyhle do toho skoro šlápnul nohou. A to by bylo asi konečná. Koukne, kde je naše plavkyně. Plavkyně už tamhle plave, už ji vidím. Ještě nejsi vysílená? Ještě nejsi vysílená? No, bych se tak nesmál. Já jsem taky svěží. No a pokračujeme, aby tady nebyly nějaký parádičky a pád do vody. No a teď to tadyhle budu muset probrodit. Drahá je tam někdy skovaná. Pár lidiček, to je nádhera. Pohádka. Já a moje jachta. Takhle nějak vypadá nefalšované štěstí. Když se prokážeš svobodně po pláži, nemusíš chodit do práce. Máme tady pěkný i stíneček. A Monika má nový lehátko. Takže jsme si tady dali hodinku takového utrpení, kdy tady prostě přijeli lidožrouti. Jako slovo diskrétní zóna neznají, prostě tadyhle prostě jsme byli my. Takže prostě kdyby nám šlapali po hlavě, jak to bylo jedno. Jediný, kdo tady trpěl s námi, byli tamhle ty mladí. A tady z toho katamaránu tak jsme dokonce dostali každý skleničku sektu, vychlazeno i s ledem, takže dokonalý. Čau. takhle to přesně viděl ten Robinson, když byl skovaný a přijeli ty lidožrouti a on nemohl nic dělat a pak čekal, až odjedou. Tak takhle my tady čekáme. Jdeme na Spílí, ale zastavili jsme se takhle v Panormosu, tady je pláž a tady je Panormosu dlouhá pláž. Tady je Monika, která čeká a vypráví mi o tom, jak budeme dělat kuchyni. Mi vypráví. Jak budeme... Se věty odejdeš si natáčet, to je neslušný. To je nesportovní. Neslušný. Už jdu. Vidět, že nemysleš. Lidožrouti jedou. Jsou tam, teď jsem tady v tom místě, jak jsme koukali na to ubytko a říkali jsme, jestli je obydlen nebo není. No. Tak teďka momentálně tady nikdo v tom nebydlí.
taková normální přístupová cesta na pláž. Ale jak říká náš Lukáš, chceš-li si něco zasloužit, musíš něco obětovat. Jsme se dostali na Spílinu. Tohle to je hotová krása. Tady jsem šťastný. Pojď být taky šťastná. Ty nejsi šťastná. Ne. Jasný. Dál nelezu. My jsme vytvořili takové zvláštní knítko. Tomu se říká ten unboxing. Honem to kuře vyndej. Zadala do stínu, já ho na ní nevidím. Ale tak takovýmhle luxusem, to jsem ještě nežral teda. To musí být cítit i na ten obraz. Ještě dobrodružná výprava na kostelík, který jako v noci bude svítit, končí. Protože tady sedíme. Já jsem se teď šel podívat, jestli tady jsou vůbec nějaký světilka. Monika je tamhle dole někde, malička. Světilka tady žádný jsem nenašel. Sluníčko už zapadlo. Nikde se nic nerozsvítí. Náš Mília. Co ty na to? Náš Mília? Co ty říkáš? No jo. Já chci udělat vstup s tebou. Hele, je prázdná, to snad není ani možný. Tak to je paráda. To jsem nečekal. No, nebo tady. Tak ještě víc. Kastaný Beach. Ahoj. Také malé vlnky. Tak jdeme teda na ten salát. Pojď. Jdeme na ten salát, nebo umřeme hladem. Tak je to správně, jo? Ty ještě jsme se jeli. Ještě, že jsme se jeli, ty jsi měl tak dobrý nápad. Na té míli by vůbec nebylo žádný žrádlo. A tadyhle ten vírusek, ten se na mě úplně směje. Odpuknu. Co? Jo, ale tam za 16 byl rohlík s 3 kouskama kuřecí. Hele. A já už...
Víš, co máš říct? Já už vím, že jsem v prdeli. Jo. To je těžší. Takže předposlední den a já jsem ráno ukradl suchár, takže já to mám spočítat na celý den. Furt mi vyhrožuje, že mi postaví posilovnu. Co si píš, běž makat, jako. Tady tou dovolenou jsi to podepsal, když jsem viděl tvou fyzičku, běž dřít. Jo, a já na hlavu, no. A ještě to mám na krku, to si to nemůžu nikdy vyvíct. Co, už vybíráš nějaký ty diamanty? Kolekce. Jo, ty jsou krásné. Na to přijdem. Primera. Gigantické citrony. A tady jsou mandarinky, když vidíš, že to nemá ani z čeho rost. Tak to nechápeš. Jste to tadyhle z takovýhleho trouhelníčku hlíny. Sprknám. Jo, tady jsou zelená, tady je to úplně v opale. Roste hroznový víno. Tady normálně je nad náma patro dřevěný. Řeka zmizela někde vevnitř celý. Pro mě je to tady všude stejný. Tady jsou nějaký lapače snů. Jak je něco jako pro tebe, tak to mi moc nezajímá. Tady chci... Jo, já jdu pomaličku takhle touhle uličkou nahoru, no. Tam na tebe čekám. A zítra. A pozítří. Fly. Nechci to letí do Prahy. Fly do Prahy. A potom jdeme do továrny.
zde natáčet. Nemělo by se zde natáčet. Velánio, užili jsme si tady krásné vlny. Bohužel už pláště ve stínu. Neměli bychom natáčet, ale já tu krásu večer musím natočit stejně. Prostě opravdu nádherná pláž. Pohodovka celý den. Nikdo nevřeští, prostě krása. Tady mezi kamenama je druhá půlka. Tam jsou slunečníky. Prostě paráda. Já už jsem pěkně mordovaný a Monika se tam někde uhlíká a jedeme domů. Dneska už se loučíme. Zítra ráno odlítáme zpátky do Čech a je tam prý pěkně hnusně, 18 stupňů. Za 2 dny tam má být 12 stupňů, takže to bude luxusní návrat. Poslední den, teď jsem vrátil auto, Monika tomu unikla, aby nemusela jít zpátky pěšky na ubytko. No a už je to takový smutnější, no. Ještě se projdu přístavem. Tady už je to všechno takový potemnělý. Zítra, pokud nebudou nějaký prý velký vlny a vítr, tak pro nás přijde nějaká menší loďka a odveze nás na skiatos na letiště. Los Lidožroutos. No, takhle.